Je tu Showtime a my jsme moc rádi, že jste s námi. Dnes pro vás máme jednu dobrou zprávu, casting do Playboye a taky Martu Jandovou s knihou. Začneme ale tím, co teď hýbe bulvárním světem, jo? Protože máme exkluzivní vyjádření Felixe Slováčka k jeho bývalé přítelkyni. Ale abychom byli vyvážení, máme také exkluzivní vyjádření bývalé přítelkyně Lucie Gelemové. A něco mi říká, že tady to bude ještě velký. Tak dobrý večer. A je tu slibovaná dobrá zpráva. Jirka Krampol sice nakonec podstoupil operační zákrok, ale všechno je v nejlepším pořádku a my přejeme rychlou rekonvalescenci. I Showtime vám dává šanci něco hezkého před Vánoci vyhrát. Máme tady soutěž a tentokrát se opravdu budete muset nad soutěží trošku zamyslet. A nebo si tu soutěžní otázku aspoň pořádně přečíst, vzhledem k tomu, že jsou vlastně vánoční trhy zrušené. Hledá se nová Playmate a teď zpozorněte, jo, protože casting do Playboye se opravdu ještě nikdy nekonal. A já mám takové tušení, že ale největší tlačenice bude o místa v porotě. Marta Jandová pokřtila svou první knihu, Libor Bouček nám ukázal poprvé svého syna Alberta a Bára Poláková stála poprvé od svých 6 let na bruslích. A my to máme všechno natočené, dneska je to prostě samá exkluzivka. Důležitá informace pro všechny slunečnáře. Za chviličku začíná poslední díl Slunečné v tomto roce. Seriál ještě nekončí, nebojte, další díly uvidíte po novém roce, tak si to pěkně užijte a přejeme vám prima večer.